Další ročník týdne módy je tady a LP Live u toho nesmí chybět. Tak se pojďme podívat, jak Mercedes-Benz Prague Fashion Week letos zahýbal s módou. Co máte dnes na sobě a proč jste zvolila právě tento outfit? Já jsem milovnice oversized sak a viděla jsem, že tady do trendu a takhle, takže jsem to tak jako pojala, že i druhý outfit, který si budu brát, tak jako oversized a i se to hodí na tohle počasí, jako mít jenom sáčko, takže kvůli tomu, že se to hodilo na počasí a že vlastně to je takový můj jako styl, jako rozhodovala jsem se, jestli si vzít nějaký návrháře, anebo takhle něco z mého šatníku, tak jsem se vzala z šatníku, protože capsule wardrobe je dobrý. To úplně jednoduchý mám na sobě La Formelu, protože jsme šli na přehlídku La Formely, tak mi to vždycky dává smysl, že navštěvuju přehlídky v outfitech od návrháře, kterého navštěvuju. Myslím, že to všechny možná překvapí, není to žádný známý návrhář, není to žádná drahá značka. Zvolila jsem normálně Zaru a ještě jsem to řešila dneska na poslední chvíli opravdu jako v nákupním centru, protože jsem byla pracovně vytížená, absolutně jsem neměla čas jako něco řešit. A takže když už jsem měla něco naplánovaného, tak mi to trošku zhatilo plány počasí, kdy jsem nečekala, že bude takhle hezky po předchozích dnech. Takže jsem opravdu to vyřešila tak jako na poslední chvíli, ale pro mě je důležité, abych se já cítila. A to jsem splnila, tak já jsem spokojená. Ježiš, já jsem strašně spěchala, takže jsem zvolila jednoduchou variantu, nějaký šaty, který mi nebude teplo, takže a barvu, já nosím ráda barvy, takže prostě jednoduchý šaty, jenom sáníčko, baty a šla jsem. A brýle, protože jsem taková unavená dneska, tak jsem trošku chtěla zakrýt oči. Tak já mám na sobě Vandu Jandu, možná ne úplně typickou, protože ne každý to poznal, ale na Vandu Jandu jedině ve Vandě Jandě. Takže to je asi moje otázka, proč jsem zvolila tady ten model. A my s Vandou vlastně spolupracujeme celkově na Miss Czech Republic už přes rok, takže na všechny takovéhle akce jedině v jejich modelech a mám to ráda, je to ženský, je to příjemný.